kniha, tak my tady máme Tamera, tureckého trenéra, který byl s náma na tom tureckém kempu. A tak ať nám Tamer řekne, co to vlastně, jaký měl starosti, co to obnáší, ta organizace takového velikého kempu v Turecku. Tamer, co to obnáší zorganizovat takový kemp a turnaj v Turecku? Zaprvé jsme museli zajistit účastníky turnajů. Z chlapeckých týmů mělo zájem 5 družstev a z holčičích týmů také 5 družstev. Za druhé jsme museli zajistit sportovní halu, která byla v blízkosti ubytování hráčů. Potom jsme zajistili věci jako trička pro účastníky, poháry a medaile. Turecká basketbalová federace v Çanakkale delegovala rozhodčí a poskytla tabule na počítání skóre. Velice nám pomohl tamní zástupce basketbalové federace pan Murat Firidigunlu, kterému chci tímto poděkovat. Na turnaj ve streetballu jsme pozvali přibližně 100 týmů z okolních měst. Zúčastnilo se asi 150 hráčů a hráček narozených v letech 2004 až 2008. Chtěl bych vám také moc poděkovat, že jste se akce zúčastnili a mohli jsme spolu spolupracovat. Tamere, mě by zajímalo, v Čechách děti mají prázdniny a vlastně netrénujou, tak jak bylo těžké sehnat ty týmy o prázdninách, aby se zúčastnili takového turnaje a vůbec na ten kemp přijeli. To je dobrá otázka, protože stejný problém, jako vy v Česku, máme i my v Turecku. Ale tady v Çanakkale je basketbal sport číslo 1. Všichni tady milují basketbal. Rodiny s dětmi nejedou na dovolenou na 2-3 týdny, jako u vás, ale jedou na týden a pak jsou doma a chodí na trénink, který je 2x denně a 5x do týdne. Pro tento kemp jsme informace posílali v únoru, to znamená 6 měsíců dopředu. Týmy si tento termín zarezervovali a přijeli. Příští rok bychom chtěli pozvat ještě více týmů a z celého Turecka, takže to bude opravdu velký turnaj. Jste vlastně byli loni na kempu u nás v České republice a co máte v plánu příští rok? Minulý kemp, který byl v Mohelnici v České republice, se hráčům a rodičům velice líbil. Máme tedy veliký zájem přijet příští prázdniny z hráči kategorie 2007-2008 opět na kemp do Mohelnice. Dále bychom se chtěli také zúčastnit z kategorii U15 velikonočního turnaje v Ostravě. U15. Takže tento rok přijdou zase. Budeme se těšit. Děkuju. Čok nemo, děkuju. Ready? Yes! Summer camp! Summer camp! Mohelnice! Mohelnice! Olej!